Rozkazy, majore. Říkají, že náš vlak bude tím posledním, který vyrazí do Vladivostoku. Jenže naši legionáři jsou roztroušeni po celé trati. Je klíčové, abychom všechny přivedli domů, takže budeme muset prohledávat vesnice a přeskupovat se na určitých stanicích. A to bez poprasku. Je důležité, abychom Rusy nedráždili příliš. Tohle není náš boj, ale zdá se, že komunista je teď každý a všichni chtějí naše zbraně. Možná nebudeme mít jinou možnost, než se probojovat. Naší hlavní starostí je teď logistika. Čím víc zbraní a zásob dokážeme získat, tím větší budeme mít šanci, že přežijeme nástrahy, které nás na Sibiři čekají.
Thank you.
Musíte se dostat na druhou stranu vesnice, přes řeku. Ale vesnice je plná rudých. Důrazně nedoporučuju pokoušet se prorazit skrz silou. Boje se vystříhejte, jak jen to bude možné. Nechci umřít během hledání vily nějakého boháče. Měli bychom najít jinou cestu, i když nás to zdrží. Připravenější už nebudu. Počúvám. Áno, pane. Rieku sme prekročili. Misia bola úspešná. Prechádzka ružovou záhradou. Ty se potřebuješ projít řekou. Škoda, že tohle žádná řeka nebyla. Pane, jsem na cestě. Poslouchám. Samozřejmě. Dle rozkazu. Som tu. Pozriem sa. Vaše rozkazy, pane? Nebude to čekat, pane. Vaše rozkazy. Podľa rozkazu. Počúvam. Prozatím asi dobrý. Rozumiem. Už idem. Kapitán měl pravdu. Hlavní cesta je dobře hlídaná. Zastavili sa. Myslíš, že vedia, že sme tu? Môžeme sa ich opýtať. Vím docela jistě, že kapitán říkal, abychom se vyhnuli boji. Ale můžeme se zeptat místních. Pozriem sa. Pane, kryjem sa. Overím pozíciu. Nepriateľ! Už idem. Áno, pane. Skryjem sa. Vidím nepřítele. Podľa rozkazu. Rozumiem. Nepřátelské vozidlo. Rozumiem. Áno, pane. Nepřítel. Už idem. Poskle rozkazu. Ano, ano, pane. Připravenější už nebudu. Vaše rozkazy, pane? Nebude to čekat, ano? Pane. Poslouchaj, jdu na pozici. Jsem na cestě. Rozkazy, pane. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Ano, hezky opatrně. Připraven. Tohle bude bolet. Pane, jdu na pozici. Je synem smrti. Som tu, rozumím. Ano. Vypušť ho!
Myslím, že to byl poslední. Vaše rozkazy? Rozumím! Ano, pane. Dle rozkazu. Samozřejmě. Nepřítel. Dle rozkazu. Samozřejmě. Poslouchám. Nebude to čekat, pane. Poslouchám. Tohle bude bolet. Oblast je čistá. Rozumím. Jděte pryč. Jestli mě rudí by jen zahlédnou, jak s vámi mluvím, všechny zabijí. Jestli se dostanete do údolí na druhé straně řeky, zjistíte pravdu o těch parchantech. Svět se pravdu musí dozvědět. Je tu cesta, která vás dovede k mělkému brodu přes řeku. Tihle lidé museli zažít opravdové hrůzy. Jsem na cestě. Musím se někam schovat. Jdu na pozici. Ano, pane. Už jdu. Počúvám. Pozriem sa. Áno. Pozriem sa. Vidím nepriateľa. Presne tak, pane. Overím pozíciu. Pripravený. Presúvam sa. Vypadají hodne naštvane a odhodlane. Nesmíme im dopřát potešení z toho, že nás najdou. Pozriem sa. Vidím vozidlo. Som tu. Skryjem sa. Už idem. Už idem. Poslouchám? Ano, pane. Počúvam. Overím pozíciu. Pane, je synem smrti. To jsi viděl? Co to viděl? Poslouchám, pane. Hledám kryt. Tak já to vypáčím. Jako by se stalo. Dle rozkazu. Jdu do krytu. Ano. A teď je to moje. Podíváme se, co je uvnitř. Postarám se o to. Dobře, jdu tam. Vidím nepřítele. Postarám se o to. Připravený. Overím pozíciu. Ťažká zbraň. Áno, rozumiem. Už idem. Podľa rozkazu. Presúvam sa. Áno, pane. Rozumiem. Už idem. Nepřítel. Vaše rozkazy. Pozriem sa.
nepriateľ. Jasná vec. Overím pozíciu. Presne tak, pane. Pane, pozriem sa. Áno. Poslúcha, rozumím. Áno. Overím pozíciu. Jasná vec. Pozriem sa. Poslouchám, hezky, pane. Opatrně. Nebude to čekat, pane. Hezky, opatrně. Ano, pane. Dle rozkazu. Rozkazy, pane? Ano, pane. Ano, jdu na pozici. Už jdu. Áno. Presne tak, pane. Overím pozíciu. Áno. Vidím nepriateľa. Pozriem sa. Jasná vec. Overím pozíciu. Pane? Jasná vec. Pozriem sa. Áno. Overím pozíciu. Vaše roz... Áno, pane. Už tu. Dle rozkazu. Samozřejmě. Rozumím. Dle rozkazu. Rozumí, dle rozkazu. Nepriateľ. Už tu. Samozřejmě. Nepřítel. Ano, pane. Dle rozkazu. Rozkazy, pane, je synem smrti. Što je? Vaš ano, pane. Vidím nepřítele. Počúvam, rozumím. Poslouchám, pane. Samozřejmě. Ano. Pozriem sa. Jasná vec. Overím pozíciu. Presne tak, pane. Áno, pozriem sa. Připravení dle rozkazu. Samozřejmě. Poslouch, rozumím. Ano, pane. Už jdu. Nebude to čekat, pane. Rozumím. Hezky, opatrně. Ano, pane. Rozumím. Moudrá volba. Jdu do krytu. Hledám kryt. Nepřítel. Dle rozkazu. Měním pozici. Rozumím. Poslouchám, hledám kryt. Už jdu. Nebude to čekat, pane. Ano, dle rozkazu. Prozatím asi dobrý.
Rozumím. Ano, pane. Samozřejmě. Už jdu. Dle rozkazu. Rozumím. Vidím nepriateľa. Jdu do útoku. Připravenější už nebudu. Zahajuju palbu! Poslouchám! Hurá! Připraven! To vyšlo? Pane, jdu na pozici! Jdu do útoku! Ano? Oblast je čistá. Rozumím. Ano, pane. Hledám kryt. Jsem na cestě. Jdu na pozici. Jasná věc. Už jdu. Ano, pane. Jdu na pozici. Jsem na cestě. Celkom to šlo. Ale topánky mám celé mokré. Doufejme, že Rudí neuslyší, jak vržeš. Ještě pořád nás čeká dlouhá cesta, než se dostaneme k té vile. Jsem na cestě. Som tu. Overím pozíciu. Nepriateľ. Presne tak, pane. Podľa rozkazu. Presúvam sa. Áno, áno, pane. Poslouchám. Hezky opatrně. Ano. Počúvam, hlavně potichu. Kto je zde? Ano, hledám kryt. Už idem. Presúvam sa. Overím pozíciu. Presne tak, pane. Pozriem sa. Jasná vec. Overím pozíciu. Áno. Nepriateľ. Pozriem sa. Pane. Overím pozíciu. Vidím nepriateľa. Jasná vec. Pozriem sa. Nepriateľ. Presne tak, pane. Overím pozíciu. Áno. Pozriem sa. Jasná vec. Áno, pane. Rozumiem. Podľa rozkazu. To snad není možné. Tolik lidí v jednom hrobu. Ženy. Děti. Rudí jsou z Rudy. Podľa rozkazu. Overím pozíciu. Pravenější už samozřejmě. Rozumím. Ano, pane. Počúva, už idem. Rozumím. Ano, už tu. Vaše rozkazy? Ano, pane. Ano.
Už jdu. Povídejte. Jsi očisto. Sláva Bohu. Poslouchám, pane. Vaše rozkazy. Overím pozíciu. Připravenější nebude už to nebudu. Čekat, pane. Jdu do krytu. Ano, pane. Nepřítel! Hezky opatrně. Samozřejmě, nepřítel. Dle rozkazu. Vaše rozkazy. Podle rozkazu. Hledám kryt. Nepřítel! A zaujímám pozici. Měním pozici. Jdu do krytu. Rozumím. Ne. Prvně. Poslouchám. Už jdu. Ano, pane. Rozumím. Ano. Pozriem sa. Čekám. Už jdu. Nebude to čekat. Ano, pane. Poslouchám, hledám kryt. Hezky opatrně. Samozřejmě. Ano, pane. Vaše... Jasná věc. Overím pozíciu. Rozkaz... Ano, pane. Poslouchám. Rozumím. Pane. Jdu na pozici. Лучше пойти глянуть. Все чисто. Ано. Слава Богу. Už jdu. Hezky opatrně. Dle rozkazu. Ano, pane. Ano. Už jdu. Připravenější už nebudu. Hledám kryt. Nebude to čekat, pane. Nepřítel. Rozumím. Ano, pane. Vidím nepřítele. Poslouchám. Jdu do krytu. Poslouchám, pane.
Vaše rozkazy, pane? Měním pozici. Rozumím. Zaujímám pozici. Dle rozkazu. Nebude to čekat, pane. Samozřejmě. Nepřítel. Samozřejmě. Samozřejmě. Počúvám. Jasná věc. Overím pozíciu. Vidím nepriateľa. Pozriem sa. Ťažká zbraň. Pane? Presne tak, pane. Overím pozíciu. Samozrejme. Mením pozíci. Zaujímam pozíci. Dle rozkazu. Už tu. Ano, pane. Vaše rozkazy. Ano, pane. Počúvam. Presúvam sa. Vidím nepřítele. Skryjem sa. Hlavne potichu. Priprav. Rozumiem. Už idem. Vidím nepřítele. Vaše dle rozkazu. Som tu. Ano, ano, pane. Hezky opatrně. Nepřítel. Poslouchám. Samozřejmě. Vidím nepřítele. Rozumím. Už tu. Кто здесь? Что это было? Разумим. Ано. Позремся. Наверное, привиделось. Я бы поклялся. Да черт с ним. Vaše rozkazy? Áno. Áno, pane. Už idem. Presúvam sa. Rozumiem. Poslouchám. Už jdu. Připravený. Pozriem sa. Presne tak, pane. Overím pozíciu. Vidím nepriateľa. Áno. Pozriem sa. Som tu. Podľa rozkazu. Podľa rozkazu. Presúvam sa. Už idem. Skryjem sa. Áno, pane. Poslouchám. Áno. Overím pozíciu. Nepriateľ! Pane, pozriem sa. Poslouchám, pane. Rozumím. Co to bylo?
здесь никого. Už tu. Nepřítel. Dle rozkazu. Rozumím. Ano, pane. Samozřejmě. Ano, pane. Připraven. Je synem smrti. Jdu na pozici. Jsem na cestě. Pane, tohle bude bolet. Vaše rozkazy, pane? Poslouchám. Rozumím. Poslouchám. Už jdu. Ano, pane. Bude to čekat, pane. Rozkazy, pane. Už jdu. Je synem smrti. Ano, samozřejmě. Dle rozkazu. Myslela jsem, že už jsem ve válce viděla všechno. Ale co jsem viděla dneska, mě bude pronásledovat navždy. Ty červený jsou zvrátené zvěrata, keď takto mučí a vlastních krajanů. Zasloužili si, aby jich někdo zabil. Rozumím. Vidím nepriateľa. Už jdu. Dle rozkazu. Ano, pane. Samozřejmě. Ano, pane. Už jdu. Dle rozkazu. Samozřejmě. Hledám kryt. Nepřítel. Samozřejmě. Pripravený. Overím pozíciu. Som už idem. Presúvam sa. Áno. Dle rozkazu. Hezky opatrne. Už tu. Hliate! Dle rozkazu. Ano, pane. Ano, pane. Už jdu. Ano, pane. Rozumím. Dle rozkazu. Samozřejmě. Nepřítel. Dle rozkazu. Ano. Už jdu. Nebude to čekat, pane.
zároveň rozumím. Už jdu. Ano, pane. Samozřejmě. Dle rozkazu. Rozumím. Ano, pane. Už jdu. Ano. Samozřejmě.
Thank you.
Mm-hmm.